Jakou roli hraje při léčení RS dobrá strava? Jedním z trendů, který se nyní u nás prosazuje, jsou i hladovky. Jak se na to díváte v souvislosti s RS? Určitě neplatí to, že imunopatologii, jako je třeba roztroušená skleróza, vyhladovíme. To prostě není tak, že bychom si měli představu, že když se přestaneme dobře stravovat, přestaneme přijímat potravu v dostatečné míře, takže se ten poškozující zánět utlumí. To určitě tak není. Ta strava prostě musí odpovídat momentálním potřebám člověka, který v různé míře stůně. Když se ptáte na konkrétní radu, tak skutečně si myslím, že jídlo by mělo být zaprvé lehké v tom smyslu, že bychom asi neměli se předspávat těžkým jídlem živočišného původu, tuky. I když proti tomu nemám v zásadě, já nejsem takový ten militantní odpírač věcí, které souvisí třeba s tuky živočišnými. Určitě by si měli dát vejce, tam je dobře namícháno mnoho živin, jsou tam skvělé lipidy, skvělé bílkoviny, dobře stravitelné, které posílí dobře tělo a je tam navíc vitamin D a to lidé s roztroušenou sklerózou už plošně vědí, že je to možná jedna z příčin, proč mají tu imunitu špatně regulovanou. Potom především zeleninu, ovoce ve všech podobách a všechny potraviny, které jsou pečivem, které jsou vyrobeny z málo vymílané mouky, která je celozrnná. Myslím, že tam také musíme přizpůsobit tu otázku výdeje těm možným pohybovým aktivitám. I to by měli mít na paměti lidé s roztroušenou sklerózou. Myslím, že by měli preferovat mléčné výrobky, především kvašené mléčné výrobky, které v sobě nemají žádné konzervanty, žádné organoleptické látky a věci, které souvisejí s takovým tím dlouhým skladováním. Prostě mělo by to být mléko, smetana a mléčné kvasící kultury, nejlépe s probiotickými vlastnostmi. A k tomu jsou i třeba některé potraviny uspůsobeny, funkční potraviny, které mají deklarovanou probiotickou mikroflóru. Z mého pohledu imunologa to prostě velmi dobře ovlivní přirozenou mikrobiotu střeva a potažmo tedy slizniční systémovou imunitu. Obrazně ulámou drápky tomu poškozujícímu zánětu a vystuží ten obranný proces, který v těle potřebujeme. Co byste ještě doporučil? Velmi preferuji, pokud to člověk snese. Luštěniny jsou prostě extrémně zdravá složka naší výživy, bohatá na bílkoviny, na správné tuky. Když si vezmeme třeba římský hrách, cizrnu, tak to je prostě nejenom chuťově dobrá, ale cenná látka. Jsou tam vlákniny, které lidi s roztroušenou sklerózou tolik potřebují. A když si to ještě necháte naklíčit a pak si to jenom trošičku restujete, nebo to jíte i syrové s něčím ochuceným, tak je to báječný a mě už se zbíhají slidy. Také jsem se pana profesora zeptala, jak se dívá na to, když se někteří lidé vyhýbají lepku. Šíří se v posledních několika měsících, možná v roce po internetu mnoho informací o tom, že velmi škodí lidem lepek. Je to říkáno i lidem s roztroušenou sklerózou. Máš RS proto, že máš nesnášenlivost lepku. To je naprostý nesmysl. To prostě tak není, dopředu to takhle nemůžeme nikdy říci o nikom. A dávám radu, pokud má někdo pochybnosti o tom, jestli snáší nebo nesnáší lepek, máme teď v imunologii velmi jednoduchý test, který se dá vyšetřit v periferní krvi. Není to nic náročného, jeden odběr krve, každý to zažíváme několikrát za rok a ten test stanoví autoprotilátky proti tkáňové transglutamináze a kdo je negativní, tak ať zapomene na to, že by měl jakýkoliv užitek z toho, když se bude vystříhat lepku. Naopak, připraví se o vysoce kvalitní bílkovinu, která mu bude chybět a ten jídelníček si zásadně omezí a ještě si ho prodraží. Takže prosím, nebojte se lepku a kdo má nějakou obavu, tak ať si nechá vyšetřit, jak už jsem řekl, ty protilátky proti tkáňové transglutamináza. Je to prakticky 100% jistota, jestli pak má navštívit gastroenterologa, který dokončí tu diagnózu, kdyby to náhodou ta přecitlivělost spojená s celiakií byla. Co by pan profesor doporučil na závěr? Střídmost. Já si myslím, že prostě střídmost v tom dobrém slova smyslu, zkrátka dobře, abychom cítili naše tělo, co po nás chce a tomu dali. Tolik imunolog profesor Jan Krejsek. Dobré dny a hodně sil vám přeje Šárka Pražáková.